Šaukem joukem na zdraví lidi, vítám vás opět u hry Resident Evil a na to, že jsme sice barák prolezli křížem krážem, tak jsme pořád stejně na stejném místě víceméně, protože máme pořád jenom jeden erb od toho zadního vchodu. Tak doufám, že nám aspoň tady len se sucha toho tygra něco dá, že to nebude zase jenom další podělaný mizerný klíč. No, podělaný mizerný. On zase tak mizerný a podělaný nebude. Třikrát během chvíle. Podělaný a mizerný. No tak 40. Ježiš, co to tady? Nečti? Já vím, že chybí modrý oko, to ale právě mám, tak co asi. Akorát druhý erb. Zase, když už mám prostě druhý erb, tak nebudu nikam lozit někde jinde. Prostě ho tam normálně dám, no. No, rychle by to jít nešlo. Ty se tady zase otáčíš jako na nějaký tygří přehlídce. Jo, pěkně si toho tygra prohlídnete ze všech stran, jo. A co uvidíte, jenom pruhy, žádná změna. Ježiš, kudy pa to bude blížší? No, já si myslím, že než přelejzat celý ten hořejšek. Jsem nějak mimo, nějak se tady to, jak to říct, prostě motám, já vezu někam úplně jinam. No jo, já totiž jaksi včera před včírem makala na nějakým projektu, který možná se objeví na mém kanále, pokud mi to teda páni soudruzi povolí. Ne, proč jsem řekla páni soudruzi? Myslela jsem, pokud mi to teda vede vážně na YouTube povolí, takhle, ježišmarja. Soudruzí, dneska, co to meleme? Ježiš. Ty ksiry starý člověka pak jako krapet mato. Ach jo. Teď to vypadá, jak bych podporovala nějaký starý režim. A někdy by se to hodilo. Ježiš Maria, co tady z toho dělám? Politický zprávy? Dost sakra ženská mluč. Pak ti tady zase někdo za to ukamenuje a ty se budeš divit, proč ten dislike. No, tak abych se pak náhodou přesně nedivila. No tak nic, zapomeňte na to, jdeme zkrátka tam a koukám, že jsem šla úplně jinudy, než jsem vlastně původně chtěla. Nějak jsem to zamluvila. Já chtěla jít přes tu jídelnu. Tyjo, počkat, kde jsem to skončila, jo. Ten projekt, který jakože jde, by měl být náhražka. Já vím, už jsem kolikrát říkala, že tomu dám bale a že to nechám zkrátka bejt. Ten seriál hudbou léty s jinou dep, ale vy, cože zase už, jaký zase, viděláte, jako bych ho dělala třikrát. A říkala jsem si prostě, že by to snad mělo jít. A teď se zjistíte, když vám řeknu, teda počkat, já si říkám, abych vás jakože na něco zbytečně nenavnadila. Tak teď se mi to momentálně exportuje a vytváří se mi to sestřený, jak to celý je. Prostě od roku 1970 do roku 2020 hity a každý ten song nějak trvá tak jednu minutu. A u nějakého roku jich tam mám prostě 15 až 20, takže to bude trvat dost dlouho. Hodinu 54, to sice trvá, ale to uteče, než se otočíte. Nebo to uteče ještě rychleji, protože to tam vůbec nebude. A já říkám, když jsem přece jasně četla, že ukázky povolený jsou, takže jestli ne, jestli zase kecáte něco, nebo jestli si to předělali, tak se teda zblázním, protože ta práce nad tím, už jenom na první části, 1 hodina 54, tak to bylo celkem dost velký záhu. Protože to je furt zkrátka tohle dokola. Vokopírovat adres videa, konventovat to, MP4, pak to stáhnout, pak otevřít ve složce, pak to dát do toho programu. Pak vystřihnout přední čas, vystřihnout zadní čas. Nějak by to prostě mělo tu minutu maximálně. Někdy to ale musí být i díl, protože to bych usekla kus slova. A pak ještě to pojmenovat. A takhle několikrát, několika desetkrát dokola. No tak to prostě v člověka hrámne prostě. A super. Už se nám zadní vchod blíží, za chvíli budeme moc vypadnout. Ale přesto to nebude konec, i když vypadneme. Já přemýšlím, co dál. Já bych se vrhla teďko k těm dveřím, co jsme měli prostě zamčený a kolikrát jsme kolem nich prošli.
Naštěstí vím, kde jsou, rovnou tady, takže zase nebudeme vlejzet do hlavní haly pořád jak blbí. A jako fakt nám celkem dost ubejvají ty ingoustové pásky, už máme jenom 4. Tak doufat, že jako to nějak vyjde, že to vystačí, takže radši nebudu moc ukládat, tak já bych jako fakt byla ráda, aby jsme co nejrychlejc narazili na nějakou tu pásku, protože si na ně nenarazíme v nejbližší době. Tak je to celkem blbý. Ježiš, kozo. Ty se tady motáš jak hloup na báni. A je na to, že je to z úplně stejného roku jako Tomb Raider. Tak se mi to zdá, že je tuto lepší celkem modost. Ne, zapalovač nechci. Já ho používám v nějakým temném zákoutí a pak jsem zjistila, že to nemůžu vlastně použít. Kytka? No dobře, proč ne, ale pořád jsem jako na fajn. A ještě na zelený. Už ta prkínka ženská s tebou, ty se nemůžeš prostě normálně otočit. Ne, nemůže, takhle to dřív nešlo. Měl bych tady vypustit nějaký akvárko? Počkat, co se válí na tom stole. To je ta kamera fakt jako někdy dílo. Aha, to je jenom moje drahá Almo, blablabla, něco, že to je nejspíš u nich ten virus a celý to znucovalo, o to tady jde nejspíš. Počkej, no, zmáčně tady brouka. Jasně, že ho zmáčknu. To je voda zakroučená hlavu jako, ne, to nemačkej. No, to je teda facial animation, fakt jakože, na prd celkem. Tlač. Teď ještě tu knihovnu, starou známou knihovnu. Pojď. Pojď k mamince, co tady máme. Nějakou výbušninu. No tak super. A zpátky jdou do krabice, hodíme si to tam, ať máme pořád prostě místo. Tak to bychom měli tak jedny dveře odemčený. A celkem nám to bych řekla pomohlo, jako že jsme tam nebyli prostě pro srandu králíkům, protože někdy se stává, že vy prostě otevřete dveře, vezete si do nějaký místnosti, pak zjistíte, že tam vůbec nic není a byli jste tam úplně zbytečně a vůbec se to nemusí otevírat a mohli jste už dávno být někde jinde a dělat něco jiného a užitečnějšího. Jo? Ty, já tady potřebuji ale nějakou volnou. Nothing, no. No super, takhle se mi to líbí. Kde tady měly být ještě další dveře? U toho krbu si pamatuju. Tyjo, narazila jsem už na ten druhý klíč. A nebo jsem ho už našla, ale mám ho v truhle. Počkat, to. Já myslím, že to jsou ty zamčené dveře. Nepočkej, jdu správně, ježišmarja, teď snad ještě vím, co kde je, ne? Aha, takže tu ty se odemykat nemají. No to je jedno, to je jedno. My to tady celý prolezeme, vylezeme zase v té hlavní hale a přebejdeme si na tu levou stranu. A tam jsou právě jedny ty dveře, ve kterých získáme třetí erb. Takže už nám bude chybět jenom poslední, ježišmarja. Ty mizero. Pojď. A tady. No, ježiš, no, tak si k tomu stoupni. No jo, my vlastně potřebujeme jenom jeden mansion key, protože jak jsem říkala, oba fungují na všechny dveře. No tak my se tady proč jako sbíráme dva klíče, když je potřeba jenom jeden. To asi vývářům krapetu niklo, ne?
Já to nejspíš zapomněli. A teď pozor, pozor. Teď tady, jak tady vidíme, ten si kanály, tak ty musíme zakrýt těma sochama. Protože kdybychom tuto zmáčkli ještě předtím, než to zakryjeme, tak by nás tady udávil plyn. A zjednou, že to máme uložen Bůh ví kde, tak by nebylo hezký to dělat znova. Takže no, samozřejmě, ježišmarja, to bych tomu pěkně dala zase. Zase bych už měla jenom jeden erb. Říkám, fakt musíme na to koukat, jestli je to fakt zakrytý, aby to nebylo třeba takhle. Ještě kousíček, no. Vypadá to dobře, doufejme, že to taky tak je. Že říkám, to fakt jako nechceme dělat od znova. To bych to právě nechala už bejt a znova to nedělala, protože to bychom fakt jako v tuto videu nic nestihli. To bychom udělali dvakrát jedno a to sami a dál nedošli. Tak jak to vypadá, řekla bych, že to vypadá dobře. Tak se doufejme, že to tak je. Protože jinak by tuto video skončilo celkem rychle. No, dobrý. Teď si to je pěkně do spodkutý sochy. Tada, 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 tada. Tak zase zpátky. Takhle je to furt dokola to venstvo. Tak jdeme zase dolů. Ne, počkat, tady ne, tady ne, tady ne. No už ty dveře pomalu začínají plec. No a vím, že v tamtěch dveřích, jak jsem tam mám teďko vezla, byla ta kniha o těch masožravkách. Je? Já nevím, možná i v Goat Simulatoru by si mi hrál líp. Ani ta koza tam neběhá tak kozovsky jako tahle sa. Co jsem to chtěla udělat? Počkat, co? Ježišmarja, teď jsem právě ne, já myslím, že se nějak dopředu přemýšlela jsem, jak si to zkombinuju, až budu muset zabíjet toho hada. Nějak jsem zapomněla, že tam ještě nejsem teďko. Jo, to bude dílo. Ty mě zase klepne pepka z toho zvuku, já to tuším. I když jsem to čekala kolikrát něco, i ty psy, tak mě to vždycky vystrašilo. Ale ne ten pes, ten zvuk. Víš, jak mě může vystrašit takováhle grafika, právě že nijak. A mě včera krapet v koupelně vystrašil ten klíček, ta se větilko, říkám, co to je do háje. A pak, když jsem rozsvítěl, vezl jsem tam, tak koukám, že to byl klíč, aha. Ježiš, proč jsem vždycky takhle chytrá ironicky, že já tam vždycky kliknu. Teda, proč říkám kliknu? Teď neklikáš, teď mačkáš, sakra bože ženská. No, že to vždycky zmáčnu takhle. Já musím do inventáře a pak use dát. Tak jo, a teď poslední dveře, kde máme dalšího člena. Teď přemýšlím. Jo, bravo týmu, bravo. No říkám, já si to musím ujistit kolikrát, jestli to je alfa nebo bravo. My jsme v alfě, ty druhý jsou v bravu, stejně jako Rebeka. Ty, to si pořád nejsem jistá, tak jako... Počkej. Jo, když si to pamatuju na zadku knihy, přece ne. To tam bude napsáno přece, tým bravo, ne? Ne, otočka, otočka, otočka. Jo, tady to je. Potřebuji kytí, kytí. Zase. Ach jo, kytku. No dobré, co to já tu kytku vezmu? Já bych bývá hned běžela do Benny, já se nedám za chvíli poběžím, tak proč tam běžet dvakrát? Richard, what happened?
No co to bylo zase panika, co bylo? Ale tam úplně na tom naprosto komické, ale to má působit jako drama, nebo to spíš působí komické, jako co se děje, no asi. Já ti to řeknu, co se stalo. Otrávil ho had? Ale ne, oni to z toho zvuku pak jako nevyštěhovali. Oni byli oproti tomu hrozně potichu a hudba řvět něco. Sérum. Oh no, I should have brought some with me. Jasně, měl jsem si nějaký vzít sebou. I'll go and get it. Žádný problém, za chvíli problém ale nastane, pozor. Tak my teda jako letíme. Tak zase takhle, hup, běžím. Já vím. Ten nám to ukazuje, kde to sérum je. Sérum je. Já jsem to nějak zadrmovila. Přesně na druhé straně, to já ale vím, to mi nemusíte říkat. To už já vím. A já to sérum poprvé hledala v pravém křídle. A teď se zase nemůžu divit, že to tam nejde, když jsem blbě. Kdyby něco, hele, ten nám to ukazuje, kde jsme. No, vidíte, tam jak je to červen, tam se právě nacházíme. To možná se nám povede. Já si budu šikovná, což bych teda mohla být jakože v podičce celkem. A je, přišla mi zpráva, ale to teďko já nemůžu řešit. To už se stalo po druhé, jako... Abych se tam nejradši mrkla, teď ani nevím, kde mám mobil, takže... A, tady. Nic toho si nevšimejte, já jenom prostě nerada, když to... Mně přijde nějaká zpráva, já dlouhou dobu nevím, co to je, jestli to není něco důležitýho. Jak se tady to prostě trhá celý, ty textury. Jo, trhá, počkat. Což by znamenalo jako, že za nějaké, řekněme, v roce 2050 už by se ta hra roztrhla úplně, že by nebyla vůbec. No já si právě myslím, že by to ty moderní mašiny v roce 2050 už právě možná vůbec nezpustily. I kdyby to člověk přihazoval na tu kompatibilitu, tak by to právě ani vůbec nešlo. Ono by to totiž ani ta instalace nešla spustit právě, si myslím. Je. Aha jo, to je jenom nějaká schůzka, dobrý, já myslím, že něco teď. Že jsem zase někdo poslal na distraction výuku, zase toho hafo. Jasně ano, jasně, že budu na místě. Je, já myslím, že je to zítra, teď koukám. No jo, dneska je 13. ledna, ne, dobrý, to je až 20. Tak jo, to jsme vyřešili ten problém. A teď to tady budeme muset nějak krpítek přesumírovat, aby jsme sem pak nemuseli zase to lézt. Takže combinate. Jo, jasně. To dáme. No, combinate, to jen si dáme sem. Tu ten krám si nám dotruhli, i ten mansion key, ten už potřebovat taky nebudeme. Ne, budeme. Aby jsme se právě dostali k tomu hadovi. A vyměníme si to s bazukou. Tohle dáme, to si vyměníme s tutím. No. No a pak se sem teda hod budeme muset vrátit. To jiná cesta nevede, teďko vidím. Počkat. Ne, já to musím nějak promyslet. Tady jak tuto máme ještě von, tak my tam použijeme přesně. Jo, tohle. Máme 6 a 6, to si myslím, že by mohlo stačit na toho hada. A teď jdeme jakože Richarda zachránit, jenomže on už se jim bude pozdě. Tak teď to jakože bylo náhodou na místě.
Ne, počkaj, ne, že sa tie textúry trhajú, oni sa tie textúry lámú. Preto je ako lámú svetelné paprsky a pak lámú sa, ako to len som vysvetliť niekto. Frčím, frčím, no nejaký speedvání mi nepomôže, fakt, že ako ne, to je proste takový vymúžený, že zase, ať bežíte, jak chcete, stejne to nestihnete. Zase, posud postave hře je předurčenej. Pokud to teda není Detroit Become Human, tam to předurčený není, tam je to podle vás. Tyjo, zase už se vracím v Detroit Become Human. To tady ještě nebylo. Můžeš se chovat trošku retrácky a dělat, že ta hra fakticky z toho roku, jakože 96. No, retrácky, já se chovám retrácky až podle toho, co poslouchám. Here's the serum. Richard, it's too late, Jill, je příliš pozdě, Jill. Jill, here's my radio. Na svoj rádio. You should keep it. Měla by si zvazit. No! Jsem zase drámo! No, aspoň, že nám stačilo říct, že mám tady opatrný. To ale víme celou dobu zase. To už jsme zjistili. Zase drámo, šok. Jež se to drámo furt, teď už je konec, ne? Jo, konec hry. To asi ne. A teď hele, zkusíme to ještě jednou, jestli to... Aha, to nepůjde dohromady, to musíme zvlášť. To je jako čítání jablek s hruškama. Prej, jeden trůn, tři princezy, teďko už vlastně dvě, tři princové, tu je šest. Prej, sčítáš jablka s hruškama. No jo, teď tak. Je, počkejte. Jož už. No, já jenom... Já kolikrát zapomínám, že to tam mám. Nice. Pojď. Ještě jednou, no, hezky, pojď. Pojď. Ježišmarja. Pojď, dáreček dostaneš. No tak, hej. No ještě ale nechcípnu to, fakt ne. No, hezky. Yeah, my jsme dali pěkný dáreček. No tak to už jsem fakt hodněkrát potřeboval. Takže by se mi radši dali tu pásku, to by se mi hodilo ještě víc. No co je? Hello. To je něco nějak, ne tento? Něco stojím u dveří. A ona mi nechce projít. Aha jo, já musím sát ukliky. No hele, já si to sice to otevřu. Počkat. Tak teďko ten druhý klíč potřebuju, tak to jsem se ještě unáhlila. A tak takovou štreku zpátky. Jakou pa štreku, já dělám, jako bych zase musela jít do toho levýho křídla, to můžu zůstat rovnou tady. Hele, aspoň na toho hada nestačí dojít, to budu vlastně celkem ráda. Říkám, já jako člověku, který je prostě zvyklý na moderní ovládání, je tuto ovládání prostě šílený. Ale nevím, v tom ovládu, že jste nepotřebovali, už to možná bylo asi lepší. I když nevím, jako, jak kdy. Ježiš. No, to je, jak tady běhám vše. No, tady mám prázdno. Počkat. Já to udělám jinak. Já si ty klíče vyměním. Ježiš, nic si vyměňovat nemůžu. Tyjo, teď mi to došlo. Já zapomněla na jeden krám hlavně udělat, co? Já už tady bych se hnal k hadovi, jenomže... Já nemám ten klíč. A teď mi došlo, kde je. My musíme skočit do jídelny pro dřevěný erb. Vyměnit ho s nějakým zlatým někde. A pak získáme ten klíč. Ježíš Maria. Taky rychle mi to dojít nemohlo. No, když jsme jako zase tak zbytečně něco nedělali. Teď tam vůbec netrefím. Ježíš Maria.
Prostě už sakra někam jde nějakýma dveřma, je mi jedno, kudy tam dojdeš, a hlavně tam prosím tě dojdi, o nic jiného nám nejde. Na můj vkus pořád běháš moc pomalu. Musím pořád čumět na tu kliku. Kdyby mi aspoň byla normálně. Jo, teď si nějak začínal stěžovat. Nejdřív taková krása ty klasiky, jak jsem to chválila, teď už si začínal stěžovat. No, tak to jsem si mohla asi koupit ten remake. Ne, kdeže já chci ušetřit tím, že si stáhnu originál zadara. To doufám, že mám v inventáři místo, jestli ne, tak jsem si teda pěkně nějak ne tento. Nevymyslela. Tady je erb. Strceně. No. Jo, super. Hele, až se zbavíme toho hada, tak nám toho zase dost ubyde těch věcí a už tam zase budeme mít místo. A jako mám hodně kytek, na to zdraví v kufru. Těch se mi podařilo nastrádat dost náhodou. A ani se moc nechcípla, což je dobrý hodně. A zase, až bude konec hry, tak jak se na to podíváme zpětně, tak ví to, no. Zase to nakonec tak těžký nebylo, jak se to na začátku tvářilo. No, tady je ta měsíční sonáta od Beethovena, ne nějaká serenáda. Jak je tady zase někdo chytrej na nějakým si rádoby návodu. No, on ten návod jakože je celkem dobrý, to ne, že ne, ale tohle ta chyba mě přímo zaráží, on asi někdo neměl ve škole hudebku. Nebo si prd pamatoval. Spíš to druhý. Tak hraj, Jill, určitě to svedeš líp než já. Já bych tam byla ještě dneska. Jde ještě 50 let potom. A prostě bych se tam to nikdy nedostala. Tuto by byl prostě můj zarážející bod. To by bylo v prčicích. Tě prostě přitom tak cuká jako ale. To je šíven někdy. Secret Chamber. Cože? Tajná komnata. Ona se jmenuje Rebecca Komnatová. Rebecca Chambers. Ona je Rebecca Komnatová. No tak to je taky jak příznačný jméno na tohle něco prostě. No jasně, ten se si vezmeme. Prdneme tam ten opačný. No jasně, ty se zase musíš kouknout, že se za tebou zavírají dveře. Ty ho říkám, kdybychom ten erb nesebrali, tak bychom byli teď pěkně namydlení. Museli bychom se vrátit ještě dál než před chvílí, protože to máme uložené fakt jako teď už kurňa bůh ví kde. A to už jsme teda fakt za ty 2 minutky teď už za chvíli jenom jednu nestihli. Super, nedojde na hada a jsme v cajku. V cajku možná dneska, ale zítra už tak v cajku nebudeme, zítra na to prostě dojde. Kolečko okolo stolu, to je jako, já jsem jenom řekla, běž okolo stolu, to je jako, jdi okolo stolu, já ti povím, která tu je. Jako mám říkat, že je to ze zlatovlásky? To už se nemusím ptát, že jsem to stejně řekla. Jus, a super. Tudung, ding ding. No tak se hodně nezbláznete, já už letím. No a tam bude ten klíč od toho hada. A já už nemám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.